Nové školní hřiště, noc s operou nebo historický víkend. To jsou témata dnešního dílu pořadu Plzeň v kostce. Seznámit děti s riziky, která na ně v běžném životě čekají, a naučit je, jak se s nimi vypořádat. A k tomu navštívit zajímavá místa, kam se člověk běžně nedostane. Taková byla náplň zájmového kroužku, který uspořádala pro děti městská policie a středisko volného času Radovánek. 20 absolventů si od primátora Martina Zrzaveckého převzala na plzeňské radnici diplom, drobné propagační předměty a byla pomyslně pasována na malého strážníka. 26. základní škola v Liticích se může pyšnit kompletně novým víceúčelovým hřištěm. Nové sportoviště nahradilo nevyhovující travnatou plochu a bude sloužit žákům prvních až pátých tříd. Město Plzeň se snaží podporovat výstavbu a rekonstrukce sportovišť u jednotlivých základních škol, proto jsme byli rádi, že se zrekonstruuje i toto hřiště u odloučeného pracoviště 26. základní školy. Už si to hřiště zasloužilo opravu a je to i za podpory městského obvodu Plzeň 6. A děti si zde užili dnešní otevření hřiště a já doufám, že si zde po celou dobu trvanlivosti hřiště budou užívat při sportování. Děti si na hřišti mohou zahrát třeba volejbal, basketbal, házenou nebo florbal. Sportoviště má moderní povrch, malou tribunu, sítě, lavičky a je kompletně odvodněno. Samozřejmě jsme moc rádi. Jsme moc rádi, že nás město takhle podpořilo, protože škola se pořád rozrůstá a děti vlastně využívali školní zahradu a staré hřiště, které bylo přesně na tomto místě, akorát z té poloviny, ta polovina ještě zůstala a potom ještě využívali jedno hřiště v Liticích, ale víceméně samozřejmě školní hřiště je školní hřiště. Takže jsme moc rádi, že ho máme a v každém případě si myslím, že děti hřiště užijí. Vedení 6. plzeňského obvodu navíc doufá, že nové víceúčelové hřiště, jehož realizace vyšla na 2 miliony korun a zaplatilo jej město Plzeň, bude moci po dohodě se školou využívat i veřejnost. 7. a 8. června bylo v plaveckém bazénu na Slovanech pořádně rušno. Odehrály se tam totiž plavecké přebory seniorů. O soutěžní klání byl velký zájem, své síly poměřilo 150 plavců starších 65 let. Soutěžilo se podle věku ve třech kategoriích a na výběr byly délky tratě 50, 100 a 200 metrů. Akci pořádalo město Plzeň ve spolupráci s plzeňskou župou Sokolskou a plaveckým klubem Slavia VŠ Plzeň. Plavecký přebor se konal pod záštitou radního pro oblast podpory podnikání a sportu Petra Chvojky. Škrábej kotě. Tak se jmenuje programovací a výtvarná soutěž, jejíž finále se odehrálo v plzeňském centru robotiky. Žáci základních škol plnili různé úkoly. Ti mladší programovali v aplikaci Scratch Junior nebo mohli kreslit komiks. Starší žáci a žákyně programovali v aplikaci Scratch nebo opět kreslili komiks. Všechny práce měly společné téma – bezpečnost na internetu. Do finále nakonec postoupilo 10 programovaných a 15 kreslených prací ze 7 plzeňských základních škol. Na autory těch nejlepších prací čekali roboti Ozobot, výtvarné potřeby, dárkové poukazy na kroužky v centru robotiky a další ceny od centra robotiky. Soutěž je jednou z řady mnoha aktivit, které vymýšlí město Plzeň, aby podpořilo zájem dětí o technické vzdělávání. Ani letos nepřijdou lidé o unikátní divadelní podívanou pod širým nebem – Noc s operou. 29. června zazní v prostředí Lochotinského amfiteátru slavná Pucciniho opera Turandot. Organizátoři slibují divákům velkolepou show. Mohou se těšit na 600 umělců, kteří se jim představí v jeden večer a z toho téměř 400 účinkujících na jevišti. Budou se moci těšit na velký symfonický orchestr, dvojitý sbor, velice posílený, na dětský sbor, dětský balet, na tanečníky našeho baletu, externího baletu, na parkour, na tanečníky s ohněm, na žongléry, na akrobaty na visících šálách. Mohou se těšit na velký kompars, složený z řad plzeňské veřejnosti a v první řadě se mohou těšit na výborné pivecké obsazení s mezinárodní účastí. Mimořádný projekt Noc s operou pořádá divadlo Josefa Kajetána Tyla od roku 2015 a jeho popularita stále roste. Poslední ročník navštívilo téměř 6 tisíc diváků. Já si myslím, že jako správní patriotičtí plzeňáci chceme dělat něco, co na trhu chybí.
chybí, co tady nebylo a v té velkoleposti, co nebylo jenom v Plzni, ale co nebylo vlastně v rámci celé republiky v takovém počtu hojném, v obsazení vůbec té podívané v projekcích, videomappingu, tak v podstatě nemáme srovnání. Jedinečnou akci podpořili město Plzeň, úřad městského obvodu Plzeň 1 a Plzeňský kraj. Noc s operou bude mít také dobročinný podtext. 20 korun z každé vstupenky půjde na projekt Burza přání. V minulém roce se takto na podporu osamělých seniorů vybralo 107 tisíc korun. 9. a 10. června se v Plzni uskutečnil víkend otevřených zahrad. Veřejnosti se při té příležitosti představila řada běžně nepřístupných míst. Zájemci poznali prvorepublikové zahrady, zahrady škol a školek, zahradu na střeše nebo tu na Jiráskově náměstí. Na některých místech, například v arboretu Sofronka a vodních zahradách pod hrází velkého boleveckého rybníka, mohli lidé také využít možnost speciálních komentovaných prohlídek. Od 8. do 10. června ožila Plzeň historickým víkendem. Letošní 23. ročník se konal v duchu první republiky a jejího založení. Lidé si užívali program na několika scénách v centru města. Návštěvníci se dozvěděli spoustu zajímavostí z historie. Na své si přišli milovníci šermířských i jiných soubojů, módních přehlídek, dobové hudby, nechyběly jízdy historických vozidel, městské hromadné dopravy a samozřejmě tradiční noční rej strašidel a vejšlap plzeňský strašidel. V rámci akce padl dokonce i rekord. Do České knihy rekordů se zapíše číslo 374. Právě tolik lidí se sešlo na jednom místě v oblečení z doby první republiky. Pro dnešek je to všechno. Určitě se ale nezapomeňte dívat i příště. Připravujeme pro vás reportáž o rekonstrukci bazénu na Slovanech, rozluč se házenkáře Filipa Jíchy nebo mezinárodním hokejbalovém turnaji.